Zdravíme všechny spirituální hledače pravdy a zdravím i Ladu Belou. Ahoj, Lado. Ahoj. Vítám tě tady u nás zase při dalším natáčení rozhovoru. A Lada je vlastně spirituální učitelkou a v Americe je i učitelkou práce s ženskou kreativní energií, s ženským deprogrammingem. A je zakladatelkou a ředitelkou Centra Cestou intuice. A já jsem Míša Morávková a jsem zástupkyní v České republice tohoto centra. A, tak já hned začnu pokládat nějakou otázku. Dalo by se třeba říct, že meditační nebo nějaká spirituální práce přináší do života třeba jednoduchost, jestli Mhm, je třeba něco, co na nás nějak, co na ty spirituální hledače méně doléhá, nebo něco jim ubývá z života, mhm, nebo jestli mhm. třeba když vlastní nástroje na nevím, separaci se od okolí, jestli je ten život pak jednodušší, nebo jestli je to nějak stejné. Jak to vidíš? No, OK, tak ty mi řekni, jak ty to vidíš. Zjednodušilo ti to nástroje život? Jo, mě jo, no. Skvělý, tak to máme hnedka jednu odpověď. Ano, rozhodně, když je důležité je, aby lidi používali. Já jsem dneska měla tady tenhle rozhovor s někým a je to opravdu, že to nástroje pro každodenní život, jo. Takže čím více implementujeme a čím více rozhodujeme být vědomí v životě, tak tím víc budou efektivní, protože budeme používat. Jinak leží někde v šuplíku a člověk je málo nepoužívá, že jo? Což na co někdy narážím u studentů je, že ty nástroje nepoužívají a pak jsou frustrovaní a vstykají se, že nehybají s energií třeba tak rychle, jak někdo jiný, kdo je používá. Že zase ta cesta je, ne, musíš je používat. Pokud chceš výsledky, tak my musíš používat každý den, každý den. A v čem zjednodušují je v mnoha věcech jednak tím, že můžeme čistit obrázky, což jsou vlastně emočně nabité, můžeme říct emočně nabité vzpomínky nebo zmrzlé části minulosti, která nás nějakým způsobem ovlivnila, teď je v nich zmrzlá energie. A tak my je můžeme čistit, my je neutralizujeme, to je jedna věc, kterou se učí studenti. To znamená, potom nejsme tolik reaktivní. Čím méně jsme Mhm. reaktivní, tak tím máme jednodušší život. A další věc, třeba jestli jste někdy zažili, že třeba někam jdeme, že do obchodu nebo někam jdeme s kamarády a vrátíme se a pořád o tom ještě přemýšlíme. Přemýšlí to o tom, co kdo řekl, co jsme tam viděli a to je jejich energie v našem prostoru. Takže když se od nich separujeme, tak můžeme být víc v přítomnosti sami se svou, to nám zase zjednodušuje život. Další věc, Mhm. jak nám zjednoduší život, je třeba bouchání mentálních obrázků, protože mysl všechno komplikuje, že jo. A když lidi příliš přemýšlejí, což bych řekla, že je teďka hodně velká pandemie, je všechno příliš mnoho všem přemýšlet a analyzovat to a neřídit se svým srdcem, neřídit se svou intuicí. A často nám ty mentální obrázky budou dávat důvody, proč něco nedělat, takže to jsou třeba strachy předávané rodinou, strachy předávané naším okolím, včetně limitů. Protože o tomhle mluví všichni lidi, kteří něco v životě dokázali, mluví o tom, nesmíte poslouchat, co vám ostatní říkají, protože oni vám předávají svoje limity. Jo? A my tomu můžeme rozumět mentálně, ale když jsme kolem těch lidí často, nebo je to třeba naše rodina nebo skupina našich přátel, kteří mají podobnou frekvenci, tak my často začneme asimilovat tu frekvenci, začneme se ladit, aby jsme zapadli, že jo? A začneme to na sobě Mhm. nevědomně brát. Takže tady zase nástroje nám zjednoduší život, protože to můžeme energeticky vyčistit a můžeme získat prostor pro něco jiného. A že jsou třeba takové 3 způsoby, a jenom tak hnedka z hlavy, kde nám může spirituální práce nebo nástroje, efektivní nástroje zjednodušit život. A pak bych řekla, v čem je to velké, je, že spousta lidí se cítí ztracení a neví, kam jdou, neví, co Mhm. je jejich cesta. Takže se ptají svého okolí neustále. A nebo se invaliduje, myslí, že je s nimi něco špatně. A když jdeme po svoji spirituální cestě, jak následujeme svoje vyšší já a Mhm. odevzdáme se ve své důvěře svému vyššímu já, ne svému egu nebo svému okolí. A to nám taky zjednoduší život, protože přestaneme potřebovat
aby nám to ostatní potvrdili, aby nás poplácali po rameni. Samozřejmě je to příjemné, jsme lidi, já mám rád, když mě někdo validuje, poplácá po rameni, ale když dělám rozhodnutí a pohybuji se dennodenně životem, tak nehledám ty informace u svého okolí, hledám je v sobě. A to masivně zjednodušuje život. Já. Hmm. To jsou krásné bonusy. A taky, jak se tam dostat, a já bych o toho možná, já vím, že to nebyla přímá otázka, ale já bych o tom to během ráda zmínila, že někdy slyším frustraci u některých studentů, jako jo, já už jsem na té cestě tak dlouho, jak to, že ještě nejsem tady a tady a tady a tady. A já bych řekla, že to je ta další věc, uvědomit si, kdy se spiritualita stane potravou pro naše ego a kdy spiritualita je to opravdu odevzdání a ve chvíli, kdy se odevzdáme svému vyššímu já, tak si uvědomíme, že proto tu jsme, pro ten růst, který se nám děje, proto jsme přišli na zem. Ne nikomu dokázat svou hodnotu, ne vybudovat velké domy a jestli to lidi chcou dělat, tak můžou. Tomhle to není. Jo. My každý chceme mít domov a kořeny, ale není to naše hnací síla. Naše hnací síla je to, pro co jsme sem přišli, naše spirituální podstata je růst a naše poslání. Jo, takže to je taková další věc a to trvá čas a dedikace. Já to někdy zase říkám, je to, jak když někdo chodí do posilovny. Když někdo půjde poprvé do posilovny a začne se srovnávat s Arnoldem Schwarzeneggerem, tak už se tam nikdy nevrátí, jo. Ale když tam ten člověk bude chodit každý den a bude trénovat a najde se dobrého trenéra a řekne, OK, já chci změnit své tělo, já chci být silný nebo silná, já chci mít dobrý metabolismus, jo, tak to musí dát jako jednu ze svých priorit a ne něco, co bude vzadu a pak být frustrovaní. No já nechodím do posilovny, jako že mi nerostou svaly, protože proto nic neděláš, jo. Takže já bych řekla, že zase je to důležité víc té oběti, chudák já, a opravdu chytnout život za pačesy a říct, když něco chci, tak já proto něco udělám. A je to stejné ve spiritualitě. Akorát ve spiritualitě to není o svalech, nebo na nějaké úrovni je to o vůli v tomto nevzdát, když je to těžké, ale je to vlastně daleko víc o tom odevzdání a o našem záměru. Co je náš záměr? Jo? Když chceme spirituální svobodu, tak jediný způsob, jak se tam dostaneme, je skrze spirituální práci.